Tak rozjeď to, baby. Ten mikrofon, jak se dlouho nepoužívá, tak nejde odlepit od stolu. Nebo jaká je tady špína, tak jsem přilepila. Ne, tady není taková špína. Můj jsem ho odlepil. Na mé straně stolu je uklizíno. Dobré ráno. Už jsi pustil znělku? Nepustil. A sakra, tak pojď do toho. Jako, že si mám vzít sluchátka? Ne. Dobré ráno, dobrý večer, dobré odpoledne, dobré kdykoliv nás posloucháte. Dobrý den! Dobrý den. Vítáme vás u našeho podcastu. Máme pocit, že jsme nenahrávali rok, ale není to pravda. Vynechali jsme jednou. Já bych chtěl říct, že minule jsme nahrávali jubilejní 10. podcast. A hrozně jsme se tady pochválili, jak jsme dobrý, jak jsme překonali tu osmičku a že už to pojede úplně easy peasy. A teď máme znova další sklus a 11. díl je znova po dvou týdnech. Ale já se na nás za to nezlobím. Ty se možná na to za nás zlobíš, ale já se za to na nás nezlobím, protože máme strašně moc práce a myslím si, že by nás lid měl pochválit, že vůbec nahráváme. Protože... Já s tebou souhlasím, jenom bychom se pak asi nemuseli chválit do eteru, jak proč nám tady. Ale pojďme se pochválit, já myslím, že každý, a teď každý, kdo nás posloucháte, se za něco pochválte, za cokoliv. Všichni se pochválíme, já myslím, že se málo chválíme. Takhle, Matyáš je strašný perfekcionalista a je úplně vyřízený, když to nevyjde každou pondělí v 6 hodin, ale musíme se vám omluvit a musíme to i trošku zvolnit, protože zase, lásko, my jsme řekli, že ty podcasty budou na dobu koronadobu. Korona doba už přešla, my dál podcastujeme, protože nás to baví a lid jistě chápe, náš milý lid, že prostě to nebude tak pravidelný teď. Tak takhle, tím jsme vám chtěli vlastně oznámit, že teď přecházíme do takového takzvaného běžného režimu, protože já točím film Deníček moderního fotra, Matyáš má spoustu akrobatických vystoupení, kdy mu jde denně o život. Zas tak žhavý to není. Zas tak žhavý to není, do toho máme slunce. Nebo jestli myslíš dnešní sjezd na klouzačce na dětské hřiště, ano. Takhle, Matyáš už naše dítě nechává jezdit na klouzačce sám, což mi oznámil předtím, než jsme začali nahrávat podcast, čímž udělal v našem obýváku veliké dusno. Ale právě to jsme vám taky chtěli oznámit, že slunce se pomalinku učí spát po těch x měsících, takže možná i budeme mít někdy čas nahrát podcast, protože já mám teda takovou zásadu, nevím, jestli máš ty nebo nemáš, ale vlastně když slunce nespí, tak vlastně vůbec nepracuju. Takže to je dost těžký pak něco udělat, když naše dítě nikdy nespí, ale zase je to krásná zásada, protože si ho můžu užívat a je to pro mě naprosto nádherný, ale proto... Já nevím, jestli je to jako zásada, protože ono plně pracovat nejde, když nespí, takže... To je pravda, my máme tak aktivní dítě. Na druhou stranu, často se všichni diví, jak to, že naše dítě vůbec nespí a proč je tak aktivní, ale jak pak, když se na nás podívám, tak vůbec mu nemůžeme nic vyčítat přece. A tím jsme udělali takový úvod, protože dnešní podcast, počkej, nejdřív se musím dovysvětlit, jak teda budeme teď vysílat. Prosím vás, lidé, my vás milujeme a chceme vysílat dál, i když už není koronakrize. My jsme zjistili, že na YouTube nám píšete komentáře, takže možná... Jo, to jsme zjistili předvčírem, to zjistil Matyáš. To velký youtubeři. Takže se pokusíme třeba i odpovědět. A ty jsi říkal, že budeš odpovídat? No, ale ještě jsem na to neměl čas. Já tomu rozumím. Musel si jezdit na klouzačce. Ale já si myslím, že to je dobrý nepoužívat s těma dětma mobilní telefony, protože na ně pak září to modrý světlo, ale to je, no, to byla vsuvka. Tím vám nechci dávat žádný doporučení vůbec. Ale budeme teda vysílat teď náš podcast tak, že ho budeme vysílat, když budeme mít čas. Což si myslíme, že do konce října bude náročný, protože... Takže tímto se s vámi loučíme. Ne, neloučíme se s vámi, rozhodně ne. Víte co, my máme problém, že naše babičky začaly stagnovat. Protože my máme dvě babičky a ty hlídají jako víno, jsou skvělí. Ale hlídají jenom, když máme opravdu takovou tu práci, že třeba když si představíte můj filmovací den, tak třeba když bych mluvila o svojí mamá, jo, tak moje mamá prostě ráno přijede v 6, já většinou nechám ještě
nebo v 5.30 třeba, já nechám slunce dospat. Pak, když vlastně se slunce dospí, tak i s mamá přijedou s panem řidičem do našeho karavanu. A tam vždycky, když mám pauzu, což při filmování docela je hodně pauz, tak vlastně si můžu třeba uspat slunce nebo si s ním hrát a tak. A takže mamá jde třeba do cateringu. Nebo my máme prostě v rodině jídlo rádi. No a pak, když je třeba pauza na obě, tak si hrajeme různě, prostě máme ty. A pak mamá, když skončí směna, tak mamá odjede a mě začíná další směna, že jo? Což vůbec se tomu nebráním, miluju to a jsem ráda. Ale vlastně jsou to hlídací, oni velice moc hlídají, ale vlastně v době naší práce, který máme hodně. Takže já si třeba neumím představit, že bych řekla, hele, já bych třeba chtěla hrozně vidět Bobule 3, protože jsem na ten výsledek fakt zvědavá. Myslíš 3 Ubule? Matyáš tvrdí, že na tom plakátě to vypadá, že jsou to 3 Ubule. A Matyáš jako velice kritizuje všechny plakáty. Je pravda, že my Češi neumíme moc dělat plakáty. A mně je to líto, protože podle mě ten film je fakt dobrý. Ale musím říct, že to je totiž takový věčný boj, jako, hele, je to svobodný podcast, že jo, můžu se tady říkat ty takovýhle věci. Je to svobodný podcast. Tomáš Vican, producent filmu Bobule, mě asi zavraždí, přijede zítra před naše dveře, ale musím říct, že tam vždycky distributoři mají pocit, že vy jako lid potřebujete mít na tom plakátu jako v obličej, takže tlačí, pak distributor tlačí producenta, aby ten plakát vypadal vlastně trochu blbě, podle mýho názoru. Přitom já bych si třeba představovala, že plakát Bobulí bude prostě pohled do vinice, to by se líbilo mně, bez těch jako ksichtů. No nicméně, jak je tam napsáno 3 Bobule, tak Matyáš tvrdí, že to je, jak se to jmenuje? 3 Ubule. 3 Ubule, ale prosím vás, tak jděte se na 3 Ubule podívat, je to skvělý film. Slyšeli jsme teda, že jste zbořili kina, že tam bylo nějakých už přes 100 000 lidí, ale to jsem ti nestihla říct, ale to asi přes 14 dní. Děkuju. Gratuluješ mě nebo Tomášu Vicanovi? Nebo týmu Bobulí? Všem. Dobře. Gratulujeme režiséru filmu 3 Ubule a scénaristu. Tak, jděte se podívat do kina, ale... Když jsme u kina, můžu ještě? Ano. Teďka probíhá vlastně takový unikátní projekt. Jo, to je dobře, že to říkáš. Jmenuje se to Film naživo a včera byla sobota? Ne, předevčírem. Já vůbec nevím, co je za den, ale nezapomínej, že tenhle podcast je o dětech. No, pokračuj. Tak v sobotu byl první Film naživo, což je vlastně promítání divadelního představení do kinových sálů živě. Je to projekt Viktora Tauše, který vzal různý soubory z Prahy, je tam o 105. Přesně tak, včera byla... Je tam Losers Cheer Company, Amerikánka. Laputika. Hráli na poli blízko Karlštejna. Ty jsi mluvil s Viktorem? Mluvil jsem s Viktorem. Aha, já ne. Mluvil jsem i s Rostou Novákem z Laputiky a prej to bylo dost náročný. Měli byla bouře. Byla, ano, obrovská bouře a oni stejně to odehráli. A já bych chtěl pozvat diváky. Protože všichni akrobati jsou magoři? No, přesně na tenhle ten projekt, protože přesně tady to, co vlastně to úplně unikátní projekt, protože když je bouře, tak stejně se hraje a ten divák prostě v tom kině z toho pohodlí toho kina může vidět něco jako neuvěřitelného, neopakovatelného. A jenom chci dodat, že to nikde jinde už divák neuvidí, takže když to propásne ten den v tom kině, tak už se k tomu nedostane. Tak to je strašně krásný a já mám pocit, že by to nebyla Amerikánka, aby ten projekt nebyl spojený s charitou, takže je to spojený s charitativní organizací Dobré víly dětem, které já osobně znám. Ta organizace spočívá vlastně v tom, že vy nedáváte těm dětem jenom pastelky nebo peníze, ale snažíte se jim předat nějakou lásku. Já musím říct, že jsem natolik zhormonovaná, že to pro mě je strašně těžký téma tohle celkově teď. A měla jsem prostě, když jsem byla vlastně natáčet tu znělku, kterou jsme točili s vybranýma dětma z různých dětských domovů, tak jsem si musela dávat opravdu strašně velký pozor, abych si všechny neodvezla domů. Protože ty děti jsou samozřejmě úžasný a to, co dělají ty dobré víly, je nádherný, protože jim vlastně potlačují nějakou tu potřebu materiálna, ale snaží se o ten kontakt, což je samozřejmě nejdůležitější. A ty víš, řekla z hlavy, kdy tam hrajete vy Amerikánku? Vůbec, absolutně nevím. Vím, že zítra točím. Zítřek mám naplánovaný a dál nevím. Já jenom vím, že my tam 31. hrajeme Vzduchem. No, na to se těším strašně. A kde to hrajete? Hrajeme to v Chomutově. A jak přijedu asi do Chomutova? My to hrajeme ve starém vypuštěném bazénu, 12 let starý. Jo, vy to hrajete v tomhle bazénu, no a to je bude nádherný prostor, takže určitě si to bude takový serialistický. Přesně tak, dohledejte si to Film naživo, buď Amerikanka.cz, nebo plně i Film naživo, dohledejte si i ostatní soubory, bude se hrát. A vy to nemáte na Losers?
Na Losers to máme taky, bude se hrát ale třeba i Péra, který už se nehraje. Ano, a Pérák je moc krásný představení Jiřího Havelky a Vostopětky. A bude se to hrát, myslím si, v právnické fakultě v té aule, což bude taky podle mě úplně famózní. Takže dohledejte si to, nebo film na živo. Přesně tak, koukněte na to. Když už jdete do kina. Je dobrý, že jsme vám řekli, ať nejste líní, a rozhodli jsme se, že vám dneska nebudeme udávat žádný rady. Už jsme vám řekli, ať se pochválíte, ať nejste líní. Takže film na živo, Bobule, a teď můžu konečně ke svému oblíbenému tématu. Jo, já jsem doufal, že se k němu nedostaneme. Máme tu 20 minutovou hranici. Takhle. Všichni nám píšete, že 20 minut je málo a že jsme srabíci. To mě hodně vždycky pobaví. Opravdu už třeba 20 lidí mi napsalo, vy srabíci, 20 minut je málo. Takhle. My se snažíme ušetřit i váš čas. Ne. Dělám si legraci. A ještě jsem se pořád nedostala k tomu, jak budeme vysílat. Budeme se pokoušet vysílat co nejvíc, kdykoliv utáhneme na párek jakoukoliv babičku, aby nám těch 20-30 minut pohlídala. Protože takhle, my jsme si to představovali, že budeme nahrávat a slunce bude veselé si hrát vedle nás, ale, anebo spinkat. Ale ani jedno se zatím neděje. Slunce potřebuje většinou u všeho naší asistenci, což je správně, protože to děti takhle mají mít. Takže potřebujeme jednu z babiček, aby udělala nějakou zábavu na těch 20 minut a my jsme nebyli potřeba. Ale od října bychom chtěli konec října, takže vlastně od začátku listopadu bychom pak chtěli ty podcasty udělat pravidelný, hodně pravidelný. A aha. To jsem mě ještě nestihla říct. A chtěli bychom udělat takový koncept, který bude překvapení, takže teď přes léto bude takový léto režim. Já dotočím film Deníček moderního fotra, odehraju Medu, představení na kampě, na kterou se teda taky strašně těším, budu hrát od 1.8. A potom se začnu naplno věnovat podcastům. Mám spoustu zajímavých hostů pro vás předomluvených. Máme předomluvenou Dášku na druhý díl, myslím, že budete nadšený. Teď to zní trochu, jako, že jsem tady tak trochu jako navíc. Ty? Ty jsi tady ten nejdůležitější. Z čeho? Že jsi o tom nevěděl? No. Takhle, můj manžel, včera mi moje PR manažerka Johana Turner říká, co je dneska za den? Myslím si, že pondělí. Tak včera mi říká. V pondělí má Matyáš ten velký obálkový rozhovor pro časopis Téma. A já úplně prosím, ten člověk dělá první rozhovor do takhle krásného časopisu, obrovský, a neřekl mi to? Takže já za to nemůžu, já jsem byl okolo osob Ostrava, dělali jsme zahájení, byla to první velká spolupráce. To bylo moc pěkný, psali lidi. Ze Sirkla Putikou, takže to bylo úžasný, bylo to moc pěkný, podle mě se to povedlo. A co mě mrzí, že Kolor si už se zavřeli, že to ani nedohráli. No. To je šílený, hlavně musíte vládo něco udělat s tím, že nemůžete jim to samozřejmě zavírat těm organizátorům takhle ze dne na den, protože to pak nikdo nebude nic organizovat a budeme velice malá smutná země, což nechceme být, protože my jsme malá, ale veselá kulturní země. Wow. A máme radši kulturu než obchodňák. Ano. A ne. Dobrý, pokračuj. Vybitá baterka, já to napojím. Dobře. Víte, my totiž vůbec nepoužíváme chůvičku, protože jsme v podstatě pořád se sluncem a teď jsme jí nepoužili celou tu dobu, co jsme nenahrávali podcast, třeba 3 týdny, protože ji vždycky použijeme jenom, když nahráváme podcast a sluníčko spí. Takže teď nám tady zazvonilo, já jsem se strašně lekla, už jsem si chtěla odhodit mikrofon a běžet tam. Ale naštěstí Matyáš Ramba je Ramba a chůvičku zdatně zapojí do zásuvky. Doufám, že to nezvoní i tam. Jo, tak to je dobře. Takže všechno je nám jasný. Teď bude letní prázdninový režim. My trošku popracujeme s Matyášem, aby jsme pak zase se mohli věnovat vám, lidé, a dělat si krásné podcasty pro radost. Ale dnešní díl bych chtěla věnovat trošičku rodičům. Blbý je, že už jsme tady 14 minut prokecali, jak jsme se na vás těšili. A vlastně jsme se vůbec nedostali k tomu hlavnímu tématu, no, který jsem vymyslela. Co je teda téma? Já si myslím, že už to ale dneska nestihneme, to moje téma, protože to to je ale téma na dlouho. Já jsem chtěla... To zvládnem, nebo... Se mnou to zvládnem. Ještě jsem chtěla říct, že jsme udělali anketu, koho by chtěl lid, aby přišel do našeho vysílání. Jo, myslíš před půl rokem anketu? No, ale ta anketa pořád běží, já to počítám. A zatím jsou ti to hosté od vás. 3. Typně si, koho lid chce nejvíc. Jako hosta, jo? Jo. Jirka Mádl? Ne, ten je druhý. Eliška Křenková? Ne. Lucie Výborná? Ne. Takže první lidé chcete moji mama.
A chcete, už jsem to mama řekla. Řekla jsem, že bude pod, řekla, že v žádném případě. Ježiš, to by byl dobrý podcast. Hrozně chtěli, jako opravdu nejvíc bodů dostala moje mama. Chcete, aby byly ale počkej, to podcast musíme... o rady mojí mama. Jo, ale mama to vidí, že si z ní tady budeme dělat srandu. Musíme tvojí mama dát asi mikrofon, někam ho připnout, přinosej, protože pochybuju, že vydrží sedět tady u toho. Přesně tak, kdyby, jak by pořád píšou ty maminky, jak jsem tak aktivní, kdo by znal mojí mama, pochopil by, protože moje máma je opravdu běhací blázen. Ale rady mojí mama by chtělo hodně lidí, takže to je to. Na druhém místě skončil Jiří Mádl, který už taky o tom ví a taky se těší. A na třetím místě je Jaroslav Dušek, což vůbec nechápu. Ale mám z toho radost, protože Jaroslav Dušek je mi blízký, vůbec ho neznám. Máme na něj někdo kontakt právě? No, my jsme jednou spolu letěli do Mexika. A tehdy mi říkal Jaroslav Dušek, že když má chřipku, tak nebere žádný prášky, což pro mě jako pro non-stop dítě se zánětem nosohltanu a mandlí bylo něco naprosto nepochopitelného. Já mám ale pocit, že můj kamarád Ondřej Havlík teďka byl v jeho pořadu. Takže jestli opravdu... Jaroslav Dušek má také pořad? Ano, Jaroslav Dušek má také pořad. To nebude problém. Sehnat Jaroslava Duška nebude problém. Problém bude, že musí někdo vyhrát. Takže teď tady máme tři horké kandidáty. Počkej, a my nemůžeme udělat všechny tři hosty? No, musíme s tou udělat trošku soutěž, ne? Jo, takhle. Takže moje mama, Jiří Mádl, Jaroslav Dušek. A tady jsme měli všechny najednou. No, to je hodně nesourodá skupinka. Je, my jsme vám neřekli nejdůležitější věc. Knížka je na pultech. Dobrodruhům je znova na pultech a bude křest, a víš kdy? Nevím. Já taky ne, máme to napsané na lednici. No tak my vám to dáme vědět. Já si myslím, že 16.9., ale neslibuju, protože je se tam něco. Ne. Mám pocit, že 16.9. Mám to zjistit. Podívej se. A bude křest a tam vy všichni, co mi píšete, že byste chtěli podepsat knížku, tak přijďte. Protože to vůbec nebude problém. Strašně se těším, vyhradím si na to mezi kojením a celou dobu budu podepisovat. Jak divá. Jsem strašně ráda, že už je ta knížka naskladněná a potom pro vás s Matyášem chystáme velkou věc, ale nevím, jestli ji budeme říkat nebo ne, asi ještě ne. My vám ji příště možná už ukážeme, doufám. Takže teď k tomu tématu. Já jsem si říkala, protože procházím 16.9. od 5 hodin. 16.9. od 5 hodin v budově Českého rozhlasu. Křest knížky dobrodruhům. Vy všichni, kdo máte knížku, chcete ji podepsat, přijďte. Strašně ráda se vám tam pověnu. Napíšu vám, co tam budete potřebovat. Nemůžu se toho dočkat. Je mi to líto, protože vlastně je o půl roku skoro odložený ten křest. A myslím si, že ta knížka už to úplně potom touží. Bude tam taky výstava kreseb mojí sestry. Fotografií vybraných, který Sára vybrala, fotografií z knížky, takže se moc na vás těšíme všichni. Ta výstava bude přístupná týden a já si myslím, že když vás bude moc, tak to nějak tam budu chodit týden prostě podepisovat, nebo já nevím, jak to vymyslíme. Ale teď jsem chtěla k tomu tématu. Já jsem si říkala, že tohle by byl takovej, protože mám štěstí, že mám muže, tak bych udělala takovej mužsko-ženský rozhovor, podcast, protože by mě to vlastně samotnou zajímalo, protože se setkávám jako maminka s takovou nezvykle jako nepříjemnou kritikou, kde je vlastně úplně jedno, co děláte, ale za všechno jste kritizován. Myslím si, že to je z principu toho, že jste matka. A je to jako, jenom abych vám to třeba, že mi říkají lidi, ty už pracuješ, no tak to se asi tomu dítěti nevěnuješ, přitom vůbec nevědí, jak to třeba mám časově rozložený, nebo říkají, ty ještě nepracuješ, nebo ty pracuješ málo, měla bys už pracovat, vždyť už je velký, nebo ty, nevím, mu dáváš dudlík, nebo proč mu nedáš dudlík, nebo ty ho ještě kojíš, nebo proč ho ještě kojíš, už ho nekoj. No prostě rozumíte mi, všechny matky mi rozumí. A já jsem si říkala, že bychom si tady posvítili v dnešním podcastu na takový ty největší, já si myslím, že to budeme muset udělat na dva díly, jo, tento podcast, jestli chceme dodržet 20 minut, což je teď. Ale že bychom si posvítili na takový ty největší jako ohniska té kritiky. A že bychom se na ně podívali z ženského pohledu a z mužského pohledu. A třeba by některým maminkám pomohl ten názor a třeba i některým tatínkům zase ten Matyášův názor. A třeba, protože my taky vedeme dost často dialog o těch věcech a myslím si, že všechny ty věci jsou strašně svobodný a myslím si, že první je
nejdůležitější je, co vlastně, aby to dítě bylo spokojený. Ale vy si musíte to dělat tak, jak chcete, ale možná vám to pomůže třeba pak při nějaký domácí argumentaci nebo tak. A myslím si, že je i spravedlivý, že budete mít ten pohled toho muže, protože pohled jako docela dost radikálně kontaktní matky je samozřejmě, což jsem já, je samozřejmě možná pro někoho náročnější než pohled celkem vybalancovaného otce, který nechal dneska jet svého sluníčka na kluzovce sám. Dobře, takže první to ohnisko té kritiky je... No. Co? Já čekám, co bude první ohnisko kritiky. Já bych dala první ohnisko BLV metoda, jídlo. Mm-hmm. Protože tam si myslím, že hodně líbí. BLV metoda je taková metoda, kdy vlastně vy to děťátko od začátku necháváte jíst samo. Tak když tak, jestli si o tom, jestli máte okolo toho nějaké otázky, tak si to možná nastudujte, protože to by bylo strašně nadlouho dělat podcast o BLV metodě, ale v úplném principu je to o tom, že vy, když mu začnete nabízet jídlo s tím, že ho samozřejmě plně kojíte, tak mu dáváte do ruky takový hranolky jídla ze začátku, třeba hranolku na mrkve, ne hranolku jako smaženou hranolku, ale na mrkev nakrájenou do tvaru hranolky, nebo třeba jablíčko, různý prostě věci. A postupně, on se samozřejmě na začátku lehce dáví to dítě, což je první ohnisko toho, to je ten nešvar. Ale cílem té metody je, že to dítě vlastně nekrmíte mixovaným jídlem pořád, protože tam je vlastně ten problém, že vy, když krmíte tím mixovaným jídlem, tak vy to děťátko naučíte na tu mixovanou stravu, toho učíte třeba, já nevím, do roka a půl, nebo nevím, jak dlouho se to dělá, protože to neděláme, ale a pak ho vlastně odnaučujete z té mixované stravy. Ta BLV metoda je o tom, že to dítě vlastně si může vyzkoušet a užít všechny vůně, struktury, chutě a vlastně se naučí velmi rychle polikat, naučí se jíst samo rukama a pak jí samo. A je to takzvaná metoda pro líné rodiče, protože třeba dneska já jsem vařila těstoviny s cuketou a s lilkem v takový rečetový omáčce. Ten lilek s cuketou byly nakrájený normálně na kostičky a jenom jsem to celý udělala. Nedochutila jsem to a slunci jsem odebrala těstoviny i tu omáčku a nám jsem to pak dochutila a vlastně jsem nemusela vařit žádný příkrmy. A takhle už to jedeme x měsíců a strašně dobře nám to funguje. Ale samozřejmě je u toho velký bordel na zemi, to je další ohnisko a je tam teda riziko toho zarušení. To jsou podle mě takové nejvíc věci, co na tom lidem vadí, že když tomu děťátku to dáváte přímo do pusy, tak udělá menší bordel a že se mu nemůže nic stát. Tak mám tak začneš ty, nebo já ještě teda řeknu... No. A teď já mluvím za sebe, tohle je teda ta BLM. A já za ženský... Za můj ženský názor říkám, jo. Radši bordel v bytě šťastné dítě. Takže bordel se uklidí. I když někdy ten bordel, přiznávám, je opravdu jako enormní. Většinou to děláme tak, že teď, když je teplo, tak jdeme všichni do vany, všichni, co se účastnili BLV metody. Ale mě vlastně ten bordel nevadí, protože vidím, jak je slunce strašně šťastný a jak si to užívá, to jídlo. A zadušení se nebojím, protože jsem, když mu bylo okolo 4., 5. měsíce, tak jsem pochopila, že opravdu je šťastný a že teda je, že je schopen vlastně, že ví, co si má dát kdy do pusy a že je schopný to udělat tak, aby se nezadusil. Takže asi důvěra v to dítě. A je to úplně úžasný v tom, že vidím na něm, že on vlastně miluje jídlo a že třeba oproti jiným dětičkám za prvý zvládá už třeba se sám nakrmit, což mi přijde neuvěřitelný v takhle nízkém věku. A za druhý strašně rád zkouší nové věci. Třeba papá rajčata, nakousne si rajče zoubkem a vysává rajče, papá. To je pravda, rajčata zbožňuje, no. A to si myslím, že se vlastně nebojí. Má rád třeba citron, že jo? Že když si rád volizuje citron. A to si myslím, že je taky dobrý do života. A vlastně teď už se dostal do té fáze, kdy já opravdu můžu pro nás, pro všechny vařit jenom jedno jídlo a můžeme všichni jíst. Není to tak, že já prostě za ním běhám. Někdy samozřejmě mu to taky mixnu, když třeba nemáme tolik času, protože na tu BLV metodu potřebuje člověk mít čas. Takže když třeba točíme a je s babičkama, tak je nenutím. Ale už i babičky vlastně, které třeba ze začátku byly skeptický,
tak si myslím, že si to oblíbili a že je skvělý ho pozorovat, jak baští ovoce, zeleninu, v podstatě všechno sám. Takže za mě ano, já bych to všem doporučovala, bordelu bych se nebála, udušení bych se nebála a věřila bych tomu dítěti, že jo, a hlavně ještě za mě je strašně důležitý nebejt v těch věcech jako radikální. To jsem chtěl přesně dodat. Jo. Mm. A když třeba nestíháte, nebo ne, protože podle mě musíte vybejt v pohodě a já si prostě, my teda v rodině milujeme jídlo, takže my s Matyášem si sedneme a opravdu si to třeba hodinu prostě užíváme a myslím si, že na to je potřeba ten čas a pak mít dalších prostě 15 minut na toto uklidit. 15, jo? No dobře. Ale myslím si, že na to je fakt třeba čas. Samozřejmě, když ten čas nemáte, tak je určitě rychlejší něco mixnout a dát to tomu dítěti, ale jestli ten čas máte a jestli máte rádi jídlo a třeba mě teď mama řekla, že on je v podstatě takový malej gurmán. Řekla to potom, co se snažila ospravedlnit, protože mu dala do pusy kousek svého domácího koláče, kde byl cukr, což jsem zakázala, protože cukr a sůl teda my vůbec nedáváme. Takže myslím si, že jestli chcete vychovat takového malého gurmána, tak se na to podívejte a nevěřte tady těm mýtům, protože nám se to strašně osvědčilo. To je ženský pohled na věc. Teď mužský pohled na věc. Musí mít minimálně 6 minut. No, já bych ještě zopakoval, že si myslím, že ta radikalita tam rozhodně nepatří. Že vlastně všechny ty děti to musí bavit a pokud je to nebaví, tak je do toho nenuďte. A nebo naopak, pokud nemají rádi prostě rozmixovanou stravu, tak jim dejte něco tvrdého, co můžou žužlat. Protože to si myslím, že je ten základ. Ten bordel je fakt enormní. Není enormní. Není zlato, enormní není. Je to trošku pošmudlaný, no. A někdy je to fakt těžký, protože třeba někam pospícháte nebo potřebujete to tričko ještě udržet v nějakém stavu, aby prostě jste mohli třeba někam dojít. Dneska Maty řval, nešahej mi na Havla. Já mám tričko teďka s fotkou Havla na sobě. Takže někdy je to fakt náročný, musím říct. Ale rozhodně to za to stojí, protože přesně ráno nestíhám a ukurím kousek jabka, dám ho do ruky a můžu vyrazit a on si ho prostě sosá a vím, že se nic nestane. Já mám právě pocit, že je to jako jednodušší, než kdyby jsme museli furt jako vymýšlet a mixovat. Je to tak, no. Zároveň nevíme, kolik toho sní. To je pravda. Ale vzhledem k tomu, jak prospívá, tak bych řekla, že toho zní celkem dost. Ale ještě, já myslím, že je dobrý, třeba mě se teď osvědčilo mu to kombinovat, že mu část toho jídla mixnu a většinu mu nechám, ať si sní sám a nechám mu tam i lžičku a snažím se mu nabízet i lžičkou. A většinu toho sní opravdu hodně, překvapivě hodně. Já chci ještě říct, že je taková výhoda v tom, že to dítě si pak vlastně samo vybere, co si chce dát a co ne. A to je úžasný pozorovat. Že opravdu, když má na něco chuť, anebo když mu něco nechutná, tak se tomu vyhne se tomu normálně. Třeba salát u nás lítá nonstop na zem. Salát si prostě nedá, ani kdyby to bylo poslední jídlo na světě. A někdy je super na něm vidět, že někdy mu nesedí ta struktura toho jídla. Že třeba je divně tvarovaný, nebo jsou tam nějaký chloupky na tom jídle, tomu vadí. Ale když třeba malina. Přesně tak, ale když se dostane k té šťávičce, tak mu to zase chutná. Je to prostě gurmán po mamince. Ale ještě jsem chtěla říct, že je to taky pěkný hajzlik. Protože když třeba natáčím, tak jsem koupila nějaký takový francouzský přesní dávky a v biokvalitě samozřejmě, aby prostě babičky nemusely vařit. A i když se snažíme prostě vařit a mrazit a mít ty věci, prostě slunce miluje opravdu mrkvičku ve vývárku a pěkně jako dlouhým vývárku, jako děláme dneska, 12-hodinovým třeba. Ale když mu dám takhle normálně tu přesní dávku, tak jí prostě nesní. On prostě je zvyklý. Vybíravej. No, vybíravý není. Jako cokoliv uvařím, tak to sní, ale nesní prostě jenom rozmixovat zeleninu a já jsem na ní za to hrozně pyšlá. Já chci ještě dodat, že bych i ten prostor tomu nějak upravil, kde probíhá ta vémetra. Co ti myslíš? Že my budeme muset vymalovat se časem. Takže opravdu je dobrý se na to připravit a být s tím smířený, že prostě během toho jídla prostě všechno, co je v okolí, tak 3 metrů nedopadne dobře. Já nevím kdo, protože my teď opravdu nestíháme, ale myslím si, že Míša Flenerová, moje dlouholetá manažerka a kamarádka, nám nechala včera ve schránce takový plastový celoobleček.
Je to taková, jako kdybyste si představili bundu, ale dali byste si ji zipem dozadu a je to celý z plastu. A to si myslím, nebo Táňa, nevím, kdo nám to tam, někdo nám to prostě nechal. Já vám teda děkuji, dárce zjistím, je to naprosto úžasná věc. Hodláme to zítra poprvé použít. A jsem zvědavá, jestli to zafunguje, protože zatím se opravdu musíme jít většinou všichni mejt. A všichni se buď slíknout, nebo si vzít něco na sebe, co buď není bílý, nebo k čemu nemáme vůbec žádný vztah. Přesně tak. Ale třeba ty jsi na začátku měl docela velké pochybnosti o té metodě. To úplně, já jsem, pro mě nikdy ne o té metodě, ne. Já mám třeba tyka pochybnosti, protože nás už nebaví sedět a musíme už ho stát. Takže já teďka třeba řeším jako v sobě, jestli slunce nutit jako při tom jídle aspoň trochu sedět nebo krmit, ne. Nebo ať si dává jenom v sedě, protože ve finále to vypadá, to nejde. Že běhá po celém bytě a my běháme za ním prostě s mrkvičkou. No a takhle to má být, dítě to dítě, tak to má být. Takže to je teďka věc, kterou já si řeším v sobě vlastně, jak to udělat. Tak uvidíme, až to rozhodneš, tak dej vědět, abych se to budeš tak přizpůsobil. Dobře. Ale takže vlastně jsme se docela na tom shodli. Na tomhle jo, no. Rozhodně bych upravil ten prostor. Pak to míň bolí. Další věc je... Mít buď dlaždičky, se který se to dá dobře smejt. A nebo to jsme teďka vyzkoušeli poprvé, že tam dáváme takovou deku starší. To jsem vymyslela já. Není to starší deka, je to jeho oblíbený. Je to vynikající nádherná deka. Když si přilez tuhle deku, tak mě skoro omily, ale říkala jsem si, že proklid v manželství obětu tuto šedou deku, kterou jsem si vymodlila, kterou miluju, a Matyáš ji pokladl zrovna v době, kdy jsem měla tu rajčatovou omáčku. No a jak dopadla? Špatně. Ta deka dopadla špatně. A celkově je to lepší, než drhnout dlaždičky? Rozhodně. Jo, my totiž, jak nestíháme a pak slunce honíme po celém bytě, tak ono co pak zaschne to jídlo. Ne, to je náš věčný boj, jestli drhnout dlaždičky jednodušší nebo ne. Ale takže to bychom vlastně mohli doporučit. To bychom mohli doporučit a my, z mužské strany. My věříme z mužsko-ženské strany, že za pár měsíců nám to vlastně hrozně tu situaci zjednoduší a o to jde. Už teď to zjednoduší tu situaci. Teď. Když si dneska jsme se poprvé v klidu najedli všichni, viď? No já jsem myslel, že když prostě třeba jde člověk někam ven a dá si třeba párek s chlebem, tak ten chleba může uloupnout a dát mu ho do ruky. Přesně a on se ožužlá a víme, že se neudusí a že... Že prostě umí krásně polikat a jíst. A nejhorší je, že slunce má nejradši takový ty okraje od pici, ty zbytky. Ale to dobře, to tady nebudeme říkat. Má to i své nešvary. A další věc. Já bych teď udělala teda dvě takový témata a příště si necháme na příště, protože už je to 32 minut. Sakra, říkali jsme do 20 minut. Ale ještě jsem chtěla vytáhnout tady téma dítě a minimalismus, protože než jsme měli slunce, tak jsme byli docela minimalisti. Ty jsi měl... Tvůj majetek byl dvě IKEA tašky věcí, se kterými když jsi se nastěhoval, tak jsem skoro omdlela, protože Matyáš opravdu měl dvě IKEA tašky věcí. Já jsem to nejdřív nechápala a pak jsem vlastně se inspirovala. Pak jsi to pochopila? Pak jsem to pochopila, přesně. Pak jsem to pochopila a začala jsem třídit a zbavovat se věcí. My jsme, doporučujeme na to pořád. Nech toho. Jak se jmenuje? Nevím. Jak říká, jak se jmenuje, to je Japonka? No, to je Korejka. Vedle strašně slavná, to budou určitě všichni zase vědět. No, tak řekni, na co koukáš. Já na to nekoukám. Marie? Ne. Marie Kondo. Marie Kondo? Já na to nekoukám. Rozhodně na to nekoukám. No, ale všechno jsem vytřídila, všeho jsme se zbavili. A Marie Kondo má takový... takovou techniku, že cokoliv vytáhneš a není, jak jsi to říkala, spark, nebo joy, sparkling. Spark, že jako nezacítí, že to k tobě jako patří, tak se toho prostě vzdá. Ale to je dobrý, to je pravdivý. A pak máš speciální techniku skládání oblečení do skříní. No a to se tu praktikuju. A Matyáš mi to bojkotuje. A já jsem mu nejdřív ty věci přeskládávala. A od té doby, co se narodilo slunce, to opravdu nejde. Takže teď prostě máme spíš skříň v takovým velkým koši. Asi máte, každý má doma takový velký prádelní koš. A z toho si bereme zmačkané oblečení a odcházíme ve zmačkaném oblečení do práce. Ale víte, co Marie jsou důležitější věci? Marie Kondo by nebyla pyšná na tebe. Marie Kondo by nebyla pyšná, ale zároveň já musím třeba jezdit jako točit knoflíkama na skříni. Protože v jednom díle, co jsem viděl. No. Tak skládali oblečení i její děti. To je pravda. A to jsem na tebe zvědavá, jak tuto korejskou výchovu přeneseš do naší české domácnosti.
Ty jenž neustále nosíš. My máme totiž ten mužsko-ženský ještě princip rozdělený v rodině tak, že vlastně jsme během minulých 3 dnů zjistili, že Mateáš je u nás v rodině ten měkčí, protože slunce, který začíná chodit, za ním neustále leze a ví, že ho vždycky chytne za kolínka a Mateáš ho nosí. A já totiž už ho nosím, já ho nosím samozřejmě v šátku hodiny denně, ale v šátku a v nosítkách, ale nemůžu ho nosit kvůli zádům jako bez šátku a bez toho se snažím prostě, aby jsme třeba si hráli a tatínek je pořád ten nosící silák, takže slunce velmi dobře ví, kdo je tady zásadový a až bude o skládání do skříně, doufám teda, že v tom nebude po tobě slunce, to bych si přála, aby... No, ale takže minimalismus v domácnosti. Já si myslím, že s dítětem to na jednu stranu není možný, nebo mně se to rozhodně nedaří, ale myslím si, že to je strašně dobře. A myslím si, že se nám podařila taková netypická věc, že jsme nezahltili zatím slunce hračkama. A je to strašně těžký, protože musí člověk... Já myslím, že tohle tím, že se jí hraje s čímkoliv jiným než s hračkou. Je pravda, že slunce nesnáší hračky. On má rád třeba... Odpadkovej koš. Cedník. Vysaváč. Vařečku. No tak celkově jako celou kuchyň podle mě. No prostě, no ale je to tím, že my jsme pořád v kuchyni, chápeš? My jsme furt v kuchyni a vaříme. To je možná tím. Tady ten šicí stůl, dole co se hýbe. Ten miluje, hlavně když děláme podcast, tak leží dole, tam vy nevidíte a dělá s tím bordel. Všechny kliky, všechny zámky. Je pravda, že umí dobře zasídlat a odevírat dveře. Přesně, vypínat. No nicméně, minimalismus v domácnosti. Já jsem za, když to není teda tou radikální formou. Myslím si, že ty děti, je dobrý prostě ty hračky skovávat. My máme třeba takový koše a vždycky mu vytáhnu jeden koš a v něm má různý mix hraček. A pak máme asi 3 ty koše a pak třeba za týden mu ho vyměním, aby zase měl nový hračky. Stejně mi na to prdí a chce ty vařečky. A ty mu ten koš jako vyndáš a vysypeš? Jak to myslíš? No ty jsi říkala, že mu vždycky vytáhneš jeden ten koš? No on si ho to vyndá sám. Takže na ty koše nešaháš. Jak to myslíš? No jako, tam se, jestli nedělám co blbě, protože já mu žádný hračky nevydávám a možná proto po mně chce furt, abych ho nosil. No já si myslím, že jo, ty ti říkám, vydej mu ty hračky. Rozhodně. No, ale já bych si třeba přála, protože u nás v rodině to vždycky bylo tak, Ježíši Kriste, 40 minut, no tak mě vomejou. U nás v rodině to vždycky bylo tak, že třeba na Vánoce bylo strašně moc dárků. A myslím si, že to není úplně dobře, že pak ty děti z toho ani nemůžou mít radost. A já bych chtěla, aby se nám, zatím držíme ty rodiny na úzdě. I když třeba u tvojí mama se mi to tolik nepodařilo, protože jsem zjistila, že tajně má věci pro slunce pak doma. A nenápadně je nosí, vždycky je vypere, ale nenápadně přibývají ve skříni a jsou ale nádherný, takže já taky to chápu, nemůžu si pomoct. Ale myslím si, že i s tím oblečením, že je vlastně dobrý mít co nejpraktičtější a co nejméně věcí, prostě kvalitních samozřejmě, když to je z nějakých třeba udržitelných materiálů nebo šitý v Čechách, tak ještě lepší. A tady já hodně souhlasím, protože pro mě jako pro muže je jednoduchý vytáhnout to samý bolíčko po každý ze stejného místa a vůbec mohu, než se v tom přehrabovat a hledat nějaký další. No vidíš, takže to má ještě jednu praktickou stránku. Mm-hmm. No tak to mám velkou radost, to si tady našel. Já si myslím, že u těch dětí je to takový nešvar třeba ty v oblečení, že i my, i když se snažíme o minimalismus, tak ho máme strašně moc, bych řekla, že prostě ve chvíli, kdy člověk nějakým způsobem, i když je to výhoda. Tam je pro mě těžký, že rychle rostou ty děti, takže ty oblečení jako hodně rychle přibývají. To je všechno, co jsem chtěl říct. Právě čekala, že tam hodíš nějaký mužský moudro. Ale ještě, že tohle není jubilejní podcast, protože nejsme úplně ve formě. Ale lidé, to byly 2 témata. Příště. A já se tomu nevyjádřil vůbec tomu minimalismu. Já myslím, že s tomu tak se vyjádří. Aha. No pojď, já už jsem z toho nervózní, máme 40 minut. Tak co si myslíš? Nervózní. Já vlastně nevím, co znamená minimalismus. To, že přijdeš, že se stěhuješ k holce a máš 2 IKEA tašky a uštícílýho a řekneš. A ona ti řekne, a kde máš zbytek věcí? A ty řekneš, tohle jsou moje věci. Myslím si, že s dětma... Tak se ti všechno točí kolem nich, ne? No, minimalismus vlastně je, že žiješ vlastně těma prožitkama a ne těma věcma. Takže nepracuješ pro to, aby si kupoval, nakupoval a hromadil a vlastně vůbec nehromadíš. Celý ten minimalismus začíná v tom, že přestaneš nakupovat. Tak to si myslím, že se nám vykadaří.
už z toho důvodu, že nemáme čas na koho. Takže ale... to doporučuji. Myslím si, že když se budete věnovat svým dětem, tak nebudete mít čas nakupovat a tím pádem z vás budou minimalisti a budete lepší lidi. Já si myslím, že překvapuje, že ty jsi vlastně minimalista a vůbec nic nevíš o minimalismu, viď? Jako o směru. No. A to je hrozně hezký směr, podle mě by tě docela bavil, protože ho žiješ. Ale já jsem třeba chtěla říct, že to je takový docela téma jako maminky a v oblečení. Jo. Tak já mám třeba na sobě ty čaty, který kdysi, my děláme vždycky na zahradě s holkama takovou výměnu jako věcí, jo, že si nabalíš jako prostě... Blešák. Mě, takový blešák rodinný, že si nabalíme prostě třeba přesně IKEA tašku věcí, které už nenosíme, odvezeme k mamá na zahradu a tam je třeba ségra, teta, sestřenice a různě si vyměňujeme ty šaty. Já jsem třeba minule u sestřenice viděla svoje šaty, které jsem měla třeba v 15 u Kačky. Nebo já teď mám na sobě šaty, které Eliška Křenková dala takhle mojí ségře. Aha. Mojí ségra je dala mama je chvíli nosila, teď je nosím já. A vlastně ten minimalismus má takový různý i zábavný věci, že vy, já jsem si třeba nekupovala strašně dlouho, jsem si nic nekoupila na sebe. Ale neznamená to, že jako neobměňuju ten šatník. Zajímalo by mě, jestli něco takového existuje i s dětma, protože jsem na nic takového nenarazila, jestli by třeba bylo nějaké takové putovní oblečení, to by se mi strašně líbilo. Ale je to pak třeba i o tom, že ty nemáš, já nevím, takový, jak má každý ten šuplík těch starých kabelů. Víš, každý takový člověk má prostě šuplík starých kabelů, který vůbec neví, od čeho jsou a nikdy už je nepoužije. My jeden takový šuplíček podle mě tady máme. Myslím si, že jo. No. Přitom jsme se ho snažili eliminovat. Nebo starý léky, prostě to jsou Češi na to specialisti. To třeba ve Vietnamu, v Tajsku přece jsme se divili, že prodávají prášky po jednom léku, protože prostě nemáte doma 200 paralenů, protože nepotřebujete 200 paralenů. Takže tady ty věci je hrozně dobrý provětrat. A já v těhotenství jsem to všechno jakoby vyházela a jsem strašně za to šťastná. A už teď cítím, jak nestíhám to jako provětrávat, že se jako zahlcujeme věcma a ten minimalismus vlastně, ta myšlenka je taková, že ty, když se nejseš zahlcený těma věcma, tak máš pak volno v mozku jako na ty opravdový věci. Mhm. Mně se to líbí, ta myšlenka. Ty jsi usnul. Přiznej se, že jsi usnul. Ty jsi usnul, Rambo. Když mám všechny směny raní já. No ty máš teď raní směny, protože já mám pak celodenní směny. No celodenní směny, to jsem viděl celodenní směnu dneska teda. Dneska jsi poprvý, ty jsi odjel odpočívat na festival Colors of Ostrava. Jsi si odjel odpočívat na týden. Jo. Jsem pracoval. Jo, no právě, kdo jde do práce odpočívá, jak řekla moje kamarádka Lenka Haluzová. Kdo je v práci odpočívá. Když jsem přišel domů, tak se spali oba dva. To byla teda makačka, to teda hlídala. Já se zblázím, aby jsme vám to vysvětlili. Můj muž je tak úžasný, protože já točím a jsem se sluncem na place každý den, třeba od těch, já nevím, 7-8 do 7-8, tak můj manžel, ne, do 6 většinou, tak můj manžel bere ranní směny. Takže když slunce se třeba rozhodne, že vstane v 5, tak to vezme a je od 5 do 7 se sluncem. Ale když se slunce rozhodlo předevčírem, že vstává ve 3, tak... Ve 3 ještě nebyla moje směna. No, to jsem se doslechla. Ale vzbudili jste mě. Ne, my jsme tě vzbudili v 5 hodin. Kdy podle mýho názoru ti začala směna. Začala moje směna. No, v 5 hodin, ale do 3 do 5. Prosím vás, vy, co máte nespaví děti, věřte, že jednou to skončí. Já tomu také stále věřím. Já bych chtěl ještě říct, že Zajka hodně obměňuje. Je to úžasný. A že vlastně čím víc se toho ty děti naučí, tím se jim problémy změní ten spánek. Já si prostě myslím, že to je, že do těch 2 let je to... Do 2 let? Já myslím, že jo. Já myslím, že do 2 let se to prostě, než vyrostou ty zuby a všechny tady ty věci. Ale že prostě pak nastává perfektní pohodička. Ne, nám už teď nastává pohodička, protože prostě láska je. Tak to je. O, lidé. Kde jsou ty brambory? Jaký brambory? A knedlíky. Lidé. Mějte se moc krásně, opatrujte se, strašně jsme se na vás těšili, strašně jsme si to spolu užili. Má to 44 minut, vy, co jste nám nadávali do srábků, budete zřejmě spokojení. Vy, co jste chtěli poslouchat pouhých 20 minut, omlouváme se, že 20 minut trval úvod. Choďte za kulturou. Choďte za kulturou, protože kultura vás teď potřebuje. Opatrujte se. Amen. Měli bychom nahrát novou znělku. Jak to? Protože už to není aktuální.
Novou chechtací? No. Ty seš láska. Tak jo. Ježiš, tak šikovný.